Zdar, tady Strojda, vítám u dalšího videa. Vidíme se po trochu další době, teď to hold takhle mám, asi je to z toho vedra, nebo nevím. Já jsem zrovna, jak přežiju tuhletu testu. No to je ale jedno, mám téma, který mě už vězelo v hlavě pár dní, chtěl jsem ho nějak zpracovat, ale furt to ke mně jako nepřicházelo, jak to uchopit. A ten způsob, jak to uchopit, vlastně se mi se cvaknul během dneška, se všechno poskládalo dohromady, takže už jim jak na to, takže na to se podíváme tak jako trochu víc ze široka. Tak, jdem na to. Rok 1918. Nevím. 38. Je. Ne. 48. Taky ne. A 68. rok, srpen. Můžu vám trošku napovědět. Není Československá. Ne. Ne. Ano? Já nevím. Ne. Jo, ano. Rozdělení Československé republiky. To vetro je přísný, ale kvůli vám to udělám. Já se nemůžu zapnout větrák, zatím uvidíme. Stejně budu spocený za tu hodinu. Tak jo, to téma teda, já jsem to asi neřekl v tom intru, že to, ale je to v titulku v názvu srpen 68. Protože to první, co jsem o tom chtěl točit, tak bylo ve smyslu, no a co? Jo, takový těch videí už jsem trošku pár měl, tehdy Stephen Hawking, nedávno ty tři padlí v Afghánistánu. A z tohoto jsem měl stejný dojem, protože zase se z médií prostě sune ten obrovský příval informací a příběhů a videí a fotek z toho srpna a politici o tom mluví a tohle, tamhle a všude to je, úplně všude. A mě to je celkem jakoby jedno v tomhle, v tom rozsahu, jo, je to zas na mě moc. To bych se musel úplně odstřihnout od toho pryč, jo. Ale přišlo mi za prvý, že o tomhle bych moc dlouho mluvit nemohl a že to úplně tak říct nechci, jo, protože já k těm událostem mám prostě respekt nějaký a úctu, jo, ale asi jsem si musel projít nějakým teďka takovým krátkým příběhem ohledně toho, co se teď dělo těch pár dní. Protože se kolem toho objevovaly ty různý takový příběhy a storky, který jsem nutně nějaký trošku chytil, nakonec něco v respektu, jako vždy. Ale to, co mě hodně nakoplo, bylo včera na Facebooku, zkusím najít odkaz a dát vám ho pod video, tak se tam mrkněte, protože ho najdu. ČT Ostrava dělalo nějaký výzkum mezi mladými lidmi, asi 45 lidí se ptali, jestli znají datum z československé historie, 1918, 38, 48. A o tom ještě budu mluvit. No. A prostě ty lidi úplně v tom failovali. Tak jsem si říkal, tyjo, já to všechno znám, jakoby. Tak jsem já ten člověk, který by měl ignorovat ty události, když přitom jakoby vím, o co tak nějak šlo a tak. A vyznám se v tom, měl by být někdo, kdo jakoby to víc nějak jako projevuje nebo něco takového. Ale stejně to furt nebylo ono. Až pak jsem nakonec četl teďka jeden takovou reportáž v Respektu z Jičína. K tomu se taky dostanu. A tam se to celý cvaklo. Tam došlo k tomu, že prostě jsem ty události fakt nějakým způsobem chci respektovat a mít tomu úctu jako k něčemu zásadnímu pro nás. Ale v čem zásadní? To si ještě řekneme. Takže jo, to by bylo k úvodu, protože to furt je jenom úvod. Snad to nebylo moc dlouhý. A řekneme si ty jednotlivé části, to, trochu to tak mapuje tu, jakoby, tu moje, ten můj příběh kolem toho, co se řešilo. Tu část, no a co už jsem vlastně probral, tak k tomu výzkumu. Že se ptali těch mladých lidí, co vědí o těch datumech. A oni to nevěděli. 5 lidí ze 45 odpovědělo na aspoň víc než jednu nebo něco takového. Jo. A fakt se ptali na roky 1918, 38, 48, 68. A ty lidi byli mladí, třeba od nějakých 18, 20, ale až třeba do 40 tam byli nějaký lidi, jo, že tam nebyli úplně ty nejmladší, prostě chodili někde po městě, asi v té Ostravě a ptali se lidí. No. A jako byl to fakt dost zásadní fail, jakože bylo dost lidí, kteří totálně vůbec nevěděli nic a typovali 38, že byl začátek první světové války a vznik Československa a tohle, tamhle. Ale pak bylo dobrý sledovat zase ty, co to přesně věděli a ten, tam byl třeba, tam byli týpek nebo víc lidí tam bylo, kteří když věděli jedno, tak věděli vlastně všechno. Jo, že se to takhle lámalo, jo? Že by někdo věděl jenom jednu část, se tam ani moc nestalo, to je zvláštní. Jo? A mě tohle právě přivedlo jich myšlenkám a to bylo i to, se týkalo toho mýho no a co. O tom, že to ty mladí jakoby neřeší, jo? Že se to prostě jakoby nedozvědějí. A jakoby, jestli je to problém, čím to je problém, nebo kdo za to může a jak to zlepšit. Jo? Čím to je, jsem začal. No je to problém, asi jakoby si říkám, že to je problém, protože já jsem fakt neměl takovou představu, že ta míra té nevědomosti a ignorance je fakt tak velká, jako jo. Protože já ty datumy znám.
Ale zajímavý je to, nebo kdo za to může, zajímavý je to, že já to neznám úplně tak ze školy, asi. Asi jsme to teda na gimpu měli tohle, že jsme se tam tak nějak dostali. Ale já vlastně všechny tyhle letopočty a tyhle věci znám kvůli tomu, že jsem se buď o ty téma nějak osobně zajímal, třeba sledoval nějaký dokumenty z druhé světové války, ještě na kolejích s kámošem, který byl fanda toho. Ale hlavně já vlastně jak čtu, jak sleduju ty média a sleduju to dění, tak se prostě o tom píše. Píše se teď o tom srpnu, v říjnu se zase o tom píše. A vždycky, když bylo výročí toho Mnichova, 38, tak taky se potom tak nějak jako vypsalo a lidi to řeší a tak. Takže to člověk díky tomu, že to sleduje, tak to ví. Takže podle mě není tak úplně řešení ta škola, nebo takhle, není řešení tohohle škola, že by měla učit dobře dějepis, a ta škola by měla ty děti naučit prostě se věnovat tomu okolí svýmu a tomu dění a třeba trošku sledovat ty média, jo, i s ohledem na to, že to může být nějaký, že ty média jsou dneska, jako, že se řeší ta propaganda, fake news, dezinformace a tohle, ale prostě to, že bylo 1968, se něco stalo, tak to prostě platí, jo, a vyplatí se to nějakým způsobem sledovat. Jo, když jedu rychlejc, tak víc na mě fouká. Takže ani tak nejde o ty školy, ale o to sledovat jakoby to dění a třeba sledovat ty média. Jo. Takže to je takový první ponaučení z tohohle. Jo. A já jsem si pro sebe řekl, hele, fajn, že já to vím, jo, že se nemusím jakoby tak stydět, že jsem tak dutej na to. Teď přejdu k tomu příběhu z toho Jičína, který jsem četl dneska v tom Respektu, který mě právě o tom přesvědčil nejvíc, jo. To je strašně zajímavý, to je reportáž nějakých Poláků, který tohle zkoumali, to je příběh z Jičína, kde vlastně během těch srpnových událostí, kde tam došlo k tomu, že nějaký ožralej polský voják tam prostě zastřelil dva lidi, Čechy zabil a další dva postřelil, ale dost jako tragicky, protože to bylo vlastně jakoby syn a matka a nějaký kamarádi kolem toho byli a tak. Tak se tam nějak proběhlo, pak se to začalo řešit, v tom Jičíně to ty lidi hodně řešili, když byl pak pohřeb těch lidí, tak kolem se tam sešel celý ten Jičín. Ale vlastně za hranice toho Jičína už to začalo být ututlávaný. A vlastně i proběhl soud s tím Polákem, s tím vojákem, který se i v průběhu ty, jak se chtěl, jako zabít, ale pak se nezabil. Tak s ním jakože byl soud a byl odsouzený vlastně k trestu smrti, v Polsku musel být, takže to bylo až odstupujem času. Ale potom se změnila tam nějaký u nich jejich jako právo, že se zrušil trest smrti, takže nějak to přešlo, nebo se to změnilo na doživotí, to pak to nový právo neznalo trest doživotí, tak dostal 25 let vězení. Jo, takhle, on dostal milost na doživotí, protože o to požádal tehdejšího prezidenta, a pak to bylo z toho těch 25 let a on za dobrý chování se dostal vlastně ven docela brzo. Ale vlastně ty Češi, ty potomci těch vlastně obětí, tyjo, to je hodně tmaté, ty potomci těch obětí, tak ty si mysleli, že prostě on byl popravený, protože se dozvěděli nějak ty informace, že to někdo potom pátral, nějaký novinář nebo nějaký vojáci český, a ty dostali oficiální informaci, že prostě ten trest proběhl a tak, jo, takže oni si mysleli, že teda jakoby byl popravený a tak, a pak ho viděli naživo v nějaký reportáži z Polska právě, kde to nějaký tři Poláci natočili, kde ho viděli naživo a on tam prostě mluvil o té události a tak, a pro ně to byl dost šok. Jo, a celkově, že se tohle stalo. A co je na tom zajímavý, že to byl polský voják a tehdy to řešil až to vedení jakoby těch jakoby invazních vojsk, což byl taky nějaký polský generál, jo. Takže prostě v tom byly namočený celý ta V4 a připomnělo mi to Filipa, jak mluvil o těch Ukrajincích, jo. Takže tím přejdu k další části. To jsou takový ty mikropříběhy, které se ke mně dostaly, když jsem to téma ignoroval, a to je to mám, koho tady mám napsanýho? Filipa, Zemana, Babiše a Kisku. Já začnu tím Filipem. Protože to bylo strašně vtipná storka, jak on byl někde, to je vliv toho, jak se teď dostávají do popředí, ty komunisti mají víc mediálního pozornosti, cítí se silnější, takže hned udělal rozhovor pro Guardian, no a tam se rozmluvil o tom, že za tu invazi, že nemůžou Rusko, ale Ukrajinci a tohle a tamhle, a byl vysmátej. Nejvíce mi byl ten mím, že prostě za druhou světovou válku nemůžou Němci, ale Rakušani, protože Hitler byl Rakušák. Ale jo, spíš, že dostal jsem mu týhle pozornosti, že vystrkou jako rušky a začínají prostě razit tyhle tu změny historie a tak, takže s tím ať táhnou někam, no. S tím já nesouhlasím. Druhá osoba v tom příběhu, já tomu asi postupně, byl ten Zeman, jo. Který prohlásil, že k tomu nic říkat nebude, že už všechno řekl tehdy, jo. A úplně totální mlčení.
A mně přijde, že ve světle toho, co pak zažil Babiš u toho rozhlasu, jako tam vypískali, což se k tomu ještě vyjádřím, tak možná Zeman jakoby byl v tomhle zase pokrok napřed a chytrej, mazanej. Že prostě on věděl, že ať by řekl cokoliv, tak on by to stejně řekl v tom svým narrativu, takový ten, co se dá interpretovat jako proruský, takže by ho za to všichni tak zase jakoby sepsuli, když budu slušnej. Takže on zase udělal něco takového, co nikdo trochu nečekal, že k tomu neřekne nic a pěkně to vyignoroval. Jo. Jedna věc je, že možná kryl sám sebe, ale druhá věc je, co mě k tomu napadla, což je takový trošku... Co je? Velká kuma na zemi. Takový trošku strašidelnější, jo, protože to se váží k tomu povědomí, jak jsem o tom mluvil na začátku, že o tom ty lidi nevědí, jo. Že prostě i ten prezident by o tom měl mluvit, protože tím se zvyšuje to povědomí v té společnosti. A když on to takhle vyignoruje, tak vlastně slouží trochu i těm, co to chtějí marginalizovat nebo nějak překrucovat, jo, že se jasně neřekne jakoby tu linku, třeba tu oficiální, no, nebo svojí, to je jedno, jo. Ale vyignorování toho tématu, to je asi to poslední, co by se mělo dělat, jo. A k tomhle on přispěl, asi. Zmínil jsem toho Babiše, jak byl vypískaný u toho rádia. Mně se víc líbilo, jak on měl k tomu nějaký to první úplně nepřipravený vyjádření a na Facebooku to začalo kolovat jako mím, jako taková báseň, jo, což on to fakt tak vypadalo. To možná taky najdu, tak to tady se někde buď objevilo, nebo ne. Tak to se mi líbilo víc, ale on si pak dostal napsaný projev, že jo, k tomu rozhlasu, který dával asi hlavu a patu, takový prostě PR projev. A tam ho hodně lidi vypískali, jo. A já se docela ztotožňuju s tím názorem, že to prostě bylo moc, jo. Prostě kdykoliv budete toho Babiše takhle hejtovat, vypískávat, tak ho vlastně posilujete, protože ty, co mu fanděj, tak je to ještě tím víc posílí, jo. Tady zase, jak jsme mluvili o té ignoraci toho srpnu 68 Zemanem, kde ta ignorace je špatná, tak tady naopak u Babiše je ta ignorace ta správná taktika. Jo. To spíš by bylo lepší, kdyby na ten projev lidi odešli tam, což by asi většina neudělala, jo. Jo, něco jako odešla tehdy ta Němcová z toho, z inaugurace a tak. No tak spíš takový ten nějaký jako protest by byl lepší. No a poslední koho mám jeden Kiska, který to tak trošku zachránil. To je takový jakoby vzor prezidenta, jakýho bychom mohli jakoby mít. To je pro tu skupinu lidí, jako jsem třeba já. Takový ty pravdoláskaři, že ten Kiska je v tomhle jako dobrý. Že ten přesně dobře, ten dobře je v té prezidentské roli ústavní, jakoby. To je prostě krásný. Mně se líbí, jak má ty pro sociální aktivity, jak s těma Romama něco řešil na Slovensku a tak. Že se postavil v určitý vládě dost silně. Proč ne? Jo. Takový připomíná Havla v tom trošku. A to je fajn. Takže jsem jí zahlíd zase nějaký mím, že prostě českým prezidentem je Miloš Zeman a československým prezidentem je Andrej Kiska. To snad ten romantic z toho ventíl, nebo někdo. Takže to jsou tyhle ty čtyři figurky, no. Ty mě tak dělali, to byl takový mý průvodci tím tématem, než jsem se dopracoval k tomu konci. No a poslední, co tady mám, je jakoby ten význam toho. Jo. Já jsem totiž řekl, že k těm událostem jako cítím nějaký respekt. A jakoby s tím ten význam, který se tomu snažíme dát historicky. Ale zaujal mě třeba zase nějaký blok, to bylo někde aktuálně nebo někde, že vlastně co my vlastně slavíme nebo co se snažíme připomínat, jo. Protože to pražský jaro, to bylo spíš zepětí nějakého takového idealismu, který i kdyby to nebylo takhle potlačený, tak by se ten režim jako jak moc by se změnil, jo. Protože to bylo v rámci té studené války a tohle. Jo, vemte si třeba arabský jaro, jak teď proběhlo, jak taky vyšumělo, třeba by to taky vyšumělo. Takže ta změna historického vývoje tam by třeba ani jakoby nenastala. Jo. Že vlastně za co teda připomínáme. A mně se tam líbí za to další takový vysvětlení, který jsem se taky jako našel později. Že, a mluvili o tom další a jiní a spousta lidí o tom mluvilo. Ale že prostě to právě je to popření toho nějaký té naděje a toho idealismu. Což je samo o sobě takový vachrlatý, že jo, nějaká naděje a ideje a tak, ale já tímhle věcma žiju a mě se líbí a myslím si, že stojí za ně jakoby bojovat a vztahovat se k ním. Takže to je to, co to bylo ono, byla to nějaká zase zrada a my už jsme ten furt zrazovaný národ, tak proč si nepřipomínat i tuhle zradu a pošlapání těch nějakých ideí, jo. A ty lidi, jak vyprávějí ty svý individuální příběhy, tak to prostě tak procitovali a prožívali a to je prostě to potřebný. Určitě zmíní mi tu linku toho poučení se z historie, ale to je takový klišé, který mě moc nebaví. Protože se říká, že kdo nezná svoji historii, je předurčený znova opakovat, nebo znova ji failovat a tak.
A mně se to úplně nelíbí, to je prostě zase takový, jako, taková mantra, jo, která nemá podle mě moc význam, protože by není moc obecná ani to konkrétní. Jo. Protože co se u toho 68. může opakovat? Viděl jsem jakoby narrativ, takový vysvětlení, že to, co teďka my jsme měli v 68., to je teďka třeba na Ukrajině, jo, což je taková jako parabola trošku taky asi přetažená trošku. Jo, ale možná tohle je takový jako to opakování té historie. Ale já tady mám ještě jednu poznámku, to té historie se totiž taky váže. Protože to jsem teď chytl těsně, když jsem zmizel z práce na Facebook, jsem na zahlí, jsem krátce mrkl. Někdo sdílel nějaký příspěvek nějakýho alternativce, který psal o Balachovi, že chudák nevěděl o tom, že celý 68., že to byl imperialistický puč chystaný, no, takový Majdan, který prostě CIA a tyhle a tamhle to připravovali, ale naštěstí nás zachránili ruští bratři. A típli to a byli jsme zachráněni od toho otroctví imperialistického, z kterého jsme pak ale bohužel spadli v 89. Takže i tyhle linky jsou. Já už jsem k ním takový jako shovívavější, protože prostě tyhle ty výklady konspirační Petře Pavla, tak jakoby už jsem s nima tak obeznámený, tak je nemůžu úplně vyignorovat, jo, ale je to na jednu stranu docela dobře usměvný. Jo, tak tohle taky, tady to poučení z té historie taky jakoby má nějaký konotace, jo. Protože viditelně, i když tu historii máme a známe ji, tak když si jinak vyložíme, i třeba špatně, jo, živě, dá se říct, a tím pak žijeme, tak vlastně jsme tu historii zneužili, jo. Takže na jednu stranu je dobrý si ji pamatovat a myslet na ní, ale je to dvousečná zbraň, protože se dá zneužívat, využívat. A to jsou takový něco jak ten Filip, který to chtěl překroutit, jo, prostě ministerstvo pravdy Orwell, že? Kdo ovládá minulost, ovládá budoucnost, takhle je to. Takže pozor na to. To jsem ani nevěděl, že z toho tohle vyvodím. Hele, a uzavřu to zase tím, co jsem zmínil u toho, no a co. Protože já chci znovu připomenout tu roli, jak jakoby se tomu teda věnovat, jo. Jestli tu historii teda učit v těch školách. A já si myslím, že jo, klidně v těch školách. Ale hraje tam roli i ta rodina. Jakoby nějaký právě předávání po ty generace. To je to, co vyzval třeba ten Kiska. Aby učitelé i rodiče, aby to předávali těm svým dětem, aby jim říkali o tom, co se stalo a předali nějakou tuhle osobní historii. To je určitě taky důležitý. Já jsem se s našima o tomhle nebavil, ale oni byli mladí v té době, nevím. Možná se jich na to ještě někdy zeptám. A to je taky důležitý, ale prostě hodně nejdůležitější je to osobní snaha, jakoby sledovat to dění a okolí a nějak se o to zajímat, jo. Nebejt úplnej prostě ignorant. A to platí jak pro mladý, tak pro starý. A trošku to zaobalit kritickým myšlením, aby to nesplouzlo k těm hloupým konspiracím. Tady to máte. Tak jo, to by bylo všechno. Nějak se mi to podařilo v tom metru. Snad to bude i dost slyšet. Nevím, napište mi komentář, jak sami vnímáte ten srpen 68, jestli to je pro vás nějak důležitý nebo tak. Případně, co vás inspiralo v tom videu, tak mi napište vaše dojmy. Pokud se vám to líbilo, hoďte like. A uvidíme se u dalšího videa, který bude kdo ví o čem a kdo ví kdy a kdo ví za jak dlouhou dobu, jo? Protože teď je to zase takový ten režim. Já si kvůli tomu jako nedělám stresy, to mám jiný věci v životě. Takže jo, mějte se a čau. Vedro jak prase. Bude ty poledne, já jedu dřív. A to stálo celou dobu na slunci, takže super. Takže až se tady vyvětrá, tak začnu točit. Takže to je outro.